Je to pokoj na demonstrace. A na téma? Na téma knihy, čtenářství, knihovny a chceme navázat na Noc Andrzenem, kterou jsme letos nestihli, takže jsme naši akci pojmenovali jako Andrzenovi děti, které čtou a začínají takovou pokojnou demonstrací tady na náměstí. Nechceme lidi odradit, chceme je navnadit, aby četli, aby se o to začali zajímat. Přečtu úryvek z knížky Šimrání u srdce od Sabin Botový. Vetřele, jsem fakticky naštvaná, oznámila jsem domluvítka a navrch jsem zachrochtala jako rozlobený divočák, aby bylo jasné, že to myslím smrtelně vážně. Obnovili jsme slavnou tradici květnových dnů, demonstrací a prvomajových průvodů, to jsme především chtěli. Vyvěsili jsme nějaká hesla. A děti ho skoro okamžitě začaly mít rády. Jmenovali se Petr, Susana, Edmund a Lucie. Tento příběh je o tom, co se jim přihodilo, když je za války kvůli náletům, poslali pryč z Londýna. Další program už se bude odehrávat ve škole. Tohle byl jenom takový úvod, takový jako seznámení pro Trutnov, ale napojené na to ještě třeba dotazník, ten je zajímavý, co Trutnov čte. Takže děti chodí po náměstí, ty tady jsou různě rozptýlený a ptají se, jakou knihu lidé čtou a co četli teďka naposledy a jakou nejtlustší knihu znají a tak. Jan si na druhém konci zhluboka povzdechl. Chudák, poslední dobou to se mnou vážně neměl lehké. Ten program ve škole to bude? To bude dobrodružný program, divadelní program, tvůrčí program, budeme tam tvořit různé převleky. No a doufáme, že se dostaneme k tomu čtení, no. Že budeme i číst z knížek, které se vážou k tomu programu. A bydlel ve velikém domě. S hospodyní, která se jmenovala. Kolegyně, protože nastudovala pro tento účel divadelní představení Slepice podle Andrzenovy pohádky. No tak pojď. A Málko, pojď podržet transparent. Tady budeme mít takovou premiéru, no, dneska večer. Udělali jsme s dramaťákem takovou povídku od Hanse Christiana Andersena. Je to naprosto jisté, to jmenuje. Dalo nám to hrozně práce a trvá to asi 7 minut celkem, takže jsem na to zvědavá.